Já jezdím čtvrt plynu. Já nemůžu dát víc jak čtvrt plynu. To nejde vůbec. Co? Dneska se na rádi tak může. Ne, ale já prostě, když dám víc plynu, tak mi se to začne dusit. Dneska jde na spotřebu. Jo, jedu na spotřebu. No. Šetřím palivo. Akorát mám obavu právě, jestli to hodně nežere. A tím, že se to dusí, víš? Vlastně jehlu jsem zvedal, tak jedině, že bych z jehlou šel dolů, no, zpátky. To je bomba. Jaký dlouhý? Ukážu můj patent. Jak to?